Takže zdravím příznivce solový kytary. Rozhodl jsem se udělat takový speciální díl, protože někde na internetu, zvláště na našem YouTube, se nenašel, že by někdo se zabýval tím, jaké časté chyby dělá začínající kytarista. Takže o tom bude tady ten díl. Jak se správně učit a de facto, jak se začínající kytaristi učí a v čem právě dělají tu chybu. A posléze, když zjistí, že nějaký ten akord umí a chtějí se naučit vybrnkávat nějaký melodie nebo soulovat, tak zjistí vlastně, že jsou mimo mísu. Že se nemůžu na tom hmatníku nějak orientovat, jo? Protože přeskočili nějakou teorii nebo prostě nějakou techniku hry. Kytara de facto má dvě funkce. To znamená, může sloužit jako doprovodný nástroj. Teď trošku přibrzdím. Vezmeme si čtyřstrunný nástroj, jako jsou housle, viola, basa, violoncello, banjo. Proč čtyři struny? Asi to má nějaký smysl, protože akord sám o sobě, základní jako kvint akord, má tři základní tóny. Ty ostatní jsou tam de facto navíc, ty nějak doplňují nebo vyplňují tu harmonii toho akordu. To znamená, my jako kytaru můžeme použít jako doprovodný nástroj, protože má šest strun. Jo, protože tři tóny nám stačí na to, aby jsme zahráli ten akord. A ten ostatek pro někoho může být balast. Jakože se pro začínající kytaristy stává balast a motá jim to akorát hlavu. Jak využít těch šest strun, ale těch šest strun se využívat nemusí. Když máme koncertní hraní, vybrnkává dva, tři tóny, že jo? Nebo přiznávku nějakého akordu, nebo tři akordy. A hraje rozložený akordy, že jo? To vás v té škole naučí, když byste tam studovali kytaru. A když se začíná hrát, tak se začíná mastit takovýto ty obyčejný plný akordy, bar styl, že jo, bare. A ono to de facto i tomu začínajícímu muzikantovi kazí prstoklad. Zvlášť ten bar, že jo. Proč hrát bar, když vlastně ty basové struny zahraje basa, nebo jiný nástroj varhany, že jo, klávesy. A my bychom se měli věnovat buď teda tomu doprovodu a nějak nerušit harmonii celý třeba, když hrajeme v kapele, harmonii celé té kapely, protože když tam flákáme ty basy, můžeme trošku suplovat tu basu a dělat bordel, jo, v té kapele, jak se říká. Že ti basa řekne, prosím tě, stáhni si ty basy, protože mi tlučeš basu, jo. Takže ono zase není dobrý moc, když používáme ten bar styl, nějak si moc nabasovat tu kytaru. Jo? Jinak se nastavuje ten tembr kytary do bluesu, když je to kvarteto nebo trio, a jinak, když tam hraju potom dvě kytary nebo tři, tak aby se nepřebíjely, tak každá trošku jiný rejstřík by se měla nastavit. A to je zase o něčem jiném, to je zvukařina. Chtěl jsem hovořit o tom, v čem je chyba, když začíná kluk se učit na kytaru. Je to to, že chce z začátku hned něco umět, aspoň doprovodit se k nějaký písnice. A že naučí se základní nějaký C-dur, E-dur, A-dur, A-mi, dmi, jo. Čundrácký G-čko. Všechno je špatně. Ono to jako doprovod to vyhoví tomu táboráku nebo někde v hospodě mastit, když tam hraje sama kytara, tak to prostě se pořádně do té kytary opřít, nejsem proti. Jo? Ale pokud tu kytaru chceme pojmout trošku z jiného úhlu a chceme už ji využít jako solový nástroj, ne jako doprovodný, chceme ho využít teda jako solový nástroj, to znamená, že supujeme housle, tak nám stačí bohatě čtyři struny. Ty dvě basové jsou tam přebyteční. Jo? Samozřejmě, že v rockový, metálový, hardrockový muzice
se právě používají ty basové struny, mají tam nějakou funkci. Skládají se různý riffy, které vlastně s basou jedou jednu a tu samou linku. Jo? A pak basa drží tu linku a vyjede se tam nějaký solo. Jo? Takže to je zase jiný druh, jiný styl a charakteru hudby. Jo? Ale solo jako takový nám stačí 3 struny. Jo? Jako banjo, 4 struny bohatě stačí. Tudíž teď se vrátím k tomu, co vám chci říct nebo ukázat. Akord má 3 základní tóny. Když ho hrajeme na jedno breaknutí všechny 3 struny, tak se tomu říká harmonie. Pokud ho budeme vyhrávat po jednom tónu, leucéčko, tak se tomu říká arpeggio nebo rozložený akord. Jo? Tomu se říká taky melodie, jo? Melodie je po jednom tónu. Harmonie je souzvuk více tónů. Takže arpeggio, když někde uslyšíte, tak si vzpomeňte na to, že to je akord, který se vyhrává po jednom tónu, anebo s glizem. Jo, že si posuneme, najedeme na tu terci. Jo, tomu se říká rozložený akord. Když vám někdo řekne, zahraj mi rozložený akord C-čka, tak už budete vědět, co. Jo, to bylo C-čko přes 2 oktávy s glizem, to znamená s posunutím. Jo. Proč se tomu říká quint akord? Quinta ještě předešlo v terminologii muzice se používají latinský výrazy, protože dřív muziku vyučovali měši nebo faráři, že se hrálo jenom v kostele, jako dne, že se někde dělají koncerty a já nevím, všechno možný. Je jiná doba, takže vlastně my jsme neustále používáme ty staré výrazy. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, jo, prima, duo, trio, kvarta, quinta, jo. Ale de facto, když to řeknu česky, je to 1, 2, 3, 4, 5, jo. Takže quinta je 5 latinsky. Takže ta terminologie se používá někde ze středověku nebo už od Římanů a Řeků tou starou terminologií. Takže quint akord, to quint znamená, že je postavený na quintě. Na 5. stupni od základní tóniky. Tonice se říká základnímu tónu toho akordu, to znamená, jestliže je to C, nebo C dur, tak tonika je Cčko. 5. tón je kvinta, často používaný v roku, hard roku, metálu, jo, a tercie, jo, 3. tón. To mám rozložený Cčko teď, jo. Jo, takhle máme quintu, terci a přes 2 struny máme tu quintu, jo? Takhle mám rozložený to Cčko. Tonika, tercie, quinta. To samý tady. Tonika, tercie, quinta, jo? A už ho hraju jako arpeggio a ložený akord. Jo, teď jsem zahrál. Tady máme taky C. Teď furt hraju ty tóny, které patří tomu akordu C.
je to přes dvě nebo přes tři oktávy. Většinou se hrajou přes dvě oktávy, jo. Jo. Jedna oktáva. Jedna oktáva, druhá oktáva, třetí oktáva, jo? Takže když budeme hrát přes tři oktávy, přes dvě oktávy, přes tři, jo? Takže, ale furt je to Cčko, furt jsou tam jenom tři tóny, akorát, že jsou posunutý v těch oktávách, jo? Pořád ty samý tři tóny, pořád je to C, E, G. Zase C, E, G. C, E, G. C, E, G, jo? C, C, E, G. C, E, G, jo? Takže musíte pochopit, že i když to budete hrát přes všechny šest strun, tak pořád hrajete tři tóny, ale jsou posunutý vejškově v těch oktávách. Jo? Takže vždycky si musíte zapamatovat ty základní tři tóny, který ten daný akord má. To znamená C dur, C, E, G. V tom je právě ten problém toho začínajícího muzikanta, že když si brinkne takhle plnej barovej ten C-dur, tak má v tom chaos. Hraje to přes šest strun a myslí si, Bůh ví, co tam nemá za tóny a de facto furt tam má jenom tři tóny, akorát posunutý v těch oktávách. Jo? To znamená, má tam jenom furt C, E, G, víc tam nemá. Jo? I když jo, to vypadá harmonicky, že tam těch tónů je víc, není, jsou tam jenom tři. Tak to je základní problém každého kytaristy, začínajícího. Dále se chtěl říct, vzhledem ten barový Cčko, tomu začínajícímu muzikantovi nic neříká. Nebo standardní čundrácký Gčko. Zase jsou tam jenom tři akordy, jo? Ale zůstáváme u C-duru, protože Gčko má jeden křížek a transponování stupnic se můžeme dostat dál. Nebo pokud o to budete mít zájem, tak vám to vysvětlím, jak transponovat rychle stupnice. Takže tadyhle ještě jsem chtěl říct, když budeme hrát v C-duru, Emi, F, Dmi. Když my jako takový tady, když máme postavený na začátku toho krku, tak de facto my nemáme standardní kvint akord. Protože my tu hrajeme Dčko, basový, a Ačko. My první hrajeme kvintu, pak teprve hrajeme toniku a končíme v terci. Ale my bychom tam zahrát ještě to Ačko. Takže my máme tady. A nebo takhle. Jo. Doprovod, ano. Ale teoreticky dvě máme A, F, D, F, A. To samý Emi. E, G, H. Tady nám vychází Emi, jo? F-dur nám taky vychází už. F, A, C. Gčko už nám tady taky vychází. Pak máme G7 a C.
Jo? Takže to je nutností pro kytaristu, který se chce posunout dál. A využít ten nástroj jako sólový nástroj, nebo hrát na to melodie, jako na housle, nebo na klávesi, musí bezpodmínečně se naučit skladbu těch akordů. Jo? To znamená, ten akord, jaký tóny obsahuje, a znát ty tóny po celém krku. Jinak dál se neposune. A pokud ten začínající muzikant se učí tady tím stylem, jak vysvětluju, že se naučí pár akordů a nemá ánonka, něco pod prstami má, a myslí si, Bůh ví, kolik tam není tónů, tak by mu měl někdo dopředu vysvětlit, že když hraje to C přes 6 strun, tak tam má pořád jenom tři základní tóny. To znamená C, E, G. Jo? Když to bude F, tak máme F, A, C. Jo? A C hraje plný bar přes 6 strun, tak jsou tam jenom tři tóny. Jo? Proč to říkám? Protože když se ten kytarista naučí nějaký ty akordy a potom se sejdou dva kluci a jeden chce solovat, tak je mimo mísu, protože se tam ztrácí, neví, co má hrát. Jo. Naučí se nějakou obyčejnou pentatoniku, ale s tou si nevystačí, protože ta pentatonika se nehodí do všeho. Že jo? Je to okleštěný C-dur, který má jenom pět tónů. Jo, takhle máme C-dur. A pentatonika. Má jenom pět tónů, že jo? C, D, E, G a A, jo? Plus samozřejmě oktávový C, jo? Dá se na to zahrát spoustu věcí, ale jak říkám, s tou si člověk nevystačí. A všude se nehodí, jo? Takže většinou já doporučuji se naučit plný C-dur a ta pentatonika tam vlastně vyplyne sama. Jo? Takže vždycky se učit durovní stupnice nebo molový. Jo? Nějaký takovýhle okleštěný stupnice, jako je pentatonika, si myslím, v dnešní době už je dávno, dávno někde za vodou. Jo? To, když se to používá v bluesu, já ji používám taky, ale vyplňuju ji bluesovou a nějakýma prostě jinýma stupnicema nebo jazzovýma prstokladama, jo, kdy to vypadá všechno tak nějak trošku jako divoce, nebudu to teď tady předvádět. Ale chci vám ukázat, jak správně vlastně pochopit stupnici, základní stupnice jako C-dur. Dá se hrát, říká se, v různých boxech. Já mám takový svůj speciální výraz, to je hřebenový hraní. Hřeben je to, že si udělám překlad a v tom překladu já to hraju. Jo? To znamená, chytnu si tady někde to C, kde vím, kde je a hraju třema prstami. Jo? A tohle tomu říkám hřebenový hraní. Jo? Je tady dobrý, že to legato, brknete jedno a zahrajete tři tóny. Jo? To má velkou výhodu, že na jedno brknutí nebo na tři brknutí zahrajete celou stupnici. Jedna, dva, tři. A mám... Když potom hrajou nějaký rock nebo metal, tak ono se to potom docela dobře využije, protože nemusí člověk to šmrdlat, jo, jako blázen. Jo, i dolů stačí třikrát, jo. A když je to nabustrovaný, tak stačí jenom pokládat prsty, jo. Takže naučit se tu základní stupnici, pak jsem zjistil, že spoustu kytaristů dělá problém, co je módus, jo, jako jonský módus, dorský, frigický, lidický, mixolidický, pak ajolský módus, lokrický tady mám. A jak se v tom orientovat?
zase říkám, jsou to latinský názvy. A když to řeknu česky, tak každý ten mód je, že buď teda začínám tu stupnici z Cčka. Dvorský módus napovídá Dčko, je od Dčka. Vždycky do té oktávy, jo. Nic světoborného to není. Buď teda hraju z Cčko a pořád je to intervalu C-durový stupnice, jo. Ečko je frigický. Z Gčka je mixolidický. Jo. Mixolidický z Gčka, z Ačka samozřejmě to je přirozený mol. Diatonický, přirozený, taky se tomu říká malíce, že to je zmenšený o tři tóny. Takže to máme přirozený, říká se tomu přirozený, protože vychází v tom módu v té cedrový stupnici. Jo. Jo, proto se tomu říká přirozený mol. Pak máme jonský modus a to je vlastně C-dur. Pak máme ten lokrián, lokrický mod a ten začíná z háčka. Ten se hodně používá v metálu. Ten lokrický modus, jo. Já mám někde nějaký video, kde ho předvádím v metálu. A je to takový brutální styl, protože on se i blbě hraje, ten lokrián. Takže máme 7 modů, jo. A vždycky se to hraje. Kdybyste si udělali moderato na prstoklad, tak budete po jedno tónu vždycky zvušovat do oktávy, jo? Takže C-dur. Teď pojedu od Dčka. To bude ten dorskej. Jo, moderato, to je cvičení prstokladu. Jo, že to posouváte furt o jeden tón. A když vždycky posunu o ten jeden tón, tak mám dorskej, frigický, lidický, mixolidický a z Ačka přirozený mol a to je lokrický, jo, z Háčka. Jo, takže není to žádná vysoká matematika. Jo, myslím si, že ani člověk se to učit nemusí, protože to přirozeně vychází z té stupnice. Jo? Takže základ, vždycky základ, jak já říkám, je ta durová stupnice a ten mol tam přirozený prostě v ní vždycky je. Ať je to G-dur, tak přirozený mol, tam je E-mi. Ať to je, jo, teď jsme to transponovali o kvartu, o kvintu teda, takže vždycky ten třetí tón od té tóniky je vždycky mol přirozený, jo? To znamená Gčko, Emi, F, Dmi a tak dále, jo? To se člověk už potom odvodí. Takže to je to, co jsem chtěl k tým módům říct. Není třeba se nad tím nějak extra zamýšlet, když někdo řekne třeba lidický, no tak když si vzpomenete nebo nespomenete, je to z F. Z Gčka, jo? Mixolidická je z Gčka, jo? Ale hraje se v C-durový stupnici, to znamená intervaly mezi tónama jsou durový, to má C-durový. Jo, aby jsme se v tom orientovali. To
že po jednom tónu je melodie, hraný několik tónů pohromadě je harmonie. Dále jsem vám chtěl ukázat, jak teda opravdu se učit akordy. Ono teda z toho C-duru se na tu kytaru hrozně špatně učí, protože je postavená, ten C-dur je tady postavený buď hodně do basů, anebo potom je až tady, jo. Protože tady už máme spodní kvartu. Tady je v arpeggiu. Takže takhle máme C, takhle máme dmy, emy, F, G, amy, G7, C, jo? Jak říkám, každý akord má tři tóny. Hraný akord, arp, rozložený přes dvě struny, takhle přes tři, takhle s legátem, kdy Gčko si odtrhne do toho Ečka. Jo? Pak máme dvě, jo? To je C, D, E, F, G, A, H, C. A C, D, tak bude D, B, dmy. Přes dvě struny. C, D, E, takže půjde E mi. C, D, E, F, tak půjde F du. C, D, E, F, G, tak půjde G du. No, zase arpeggio, rozložený akord, C, D, G, A, A mi. Zase arpeggio přes dvě struny. C, D, A, H, jenže H tady by bylo fis, tak se hraje G7. A C. Jo? Takže tam máme i rozložené akordy. Když by to bylo přes tři, už tam musíme něco si přidat, jo? No, přes tři se to hraje tady. Takhle jsou přes čtyři. Jo? C-dur. Že pro začínající kytaristy tady hrám přes raz, dva, tři, čtyři, pět, přes šest polí. Tady se hraje líp, ale nehrajeme čistý, hrajeme to basový G, jo? Tu kvartu. Takže to není přímo čistý G, Cčko. Takhle má jakši šest strun. Takhle už jsme měli přes dvě oktávy, jo? Tady se to arpeggio hrozně špatně hraje.
Takže tady vlastně po těch třech tónech a strunách máme pravý kvint akordy. Jo. Ve stupnici C dur, to znamená C, D, E, F, G, A, H, C, máme přirozený tři durový akordy. My máme C dur, dmy, émy. F dur, to je druhý durový akord, a G dur je třetí durový akord, jo. Pak jde A mi mol, G7. Jo, takže C dur, D mol, E mol, F dur, G dur, A mi, G7 a C dur. No, takhle ty akordy jdou. Tak to je to, co jsem chtěl říct, kde ty začínající kytaristi dělají chybu. Musí se naučit skladbu prostě tónu v tom akordu, aby potom, když mi někdo řekne, hraj tam arpeggia nebo rozložený akordy, aby věděl, o co go a jako zahrál. Jo. Nebo aby zahrál durovou nebo molovou stupnici, jo. Přirozený mol, takže když mu řeknu mol, no tak ho budu hrát, když z Ačka, tak ho budu hrát z A, jo. Nebo z C, tak ho budu hrát z A přirozený. Jo. To znamená trošku se orientovat v těch durových a molových stupnicích. V C duru máme D mol, E mol a A mol. Jo? Takže máme vlastně tři moly a tři dury a oktávový C. Jo? Takže není to zase tak složitý si to zapamatovat. 3x3. Jo? A tři základní tóny v každém tom akordu. Jo? To znamená D, C, C dur, D, D mol, E, E mol, pak jde F dur, G dur, A mol, G7 a C oktávový. Jo. Takže to je ta problematika začínajících kytaristů. Takže ty modusy, jak říkám, není nutno se je učit, ale měl by každý kytarista vědět, o co go. A že ten modus je vlastně postavená jenom pozice toho tónu v té dané durové stupnici. Jo. Takže se nezačíná jako v C-duru z C, ale když řeknu ajolská, tak budu hrát z Ačka. Jo. O tom to je. Takže to je asi všechno, to jsem vyčerpal, ten komentář, ten speciální díl, jak si ujasnit některé ty techniky a způsob, jak na tu kytaru se učit. Jo. Takže já doporučuju se učit maximálně na ty čtyři struny, jako solák nebo i hrát doprovody je lepší. Nepřebíjet to těma basovýma strunama, pokud nehrajeme nějaký metálový nebo hardrockový riffy. Jo. Protože v té taneční hudbě se to stejně moc nepoužívá. Jo. Nebo v jazzu už vůbec. Jo. A jazz je hodně těžký, pokud se budete zajímat o kytaru, tak zjistíte opravdu, že jazz je těžký na hraní, jak akordicky, tak i na solo, jo, takže on ten hard rock je takový něco mezi, jo, taková lidovka jazzová. Takže ono na ty čtyři struny to bohatě stačí, když si tady vemem C dur, tak oni ty arpeggia přes ty čtyři struny se docela dobře hrajou. Jo, to je furt Cčko hraju. No, takže v této oktávě Cčko, arpeggio. Jo, to jsou Cčka. Takže rozložený akord je vždycky tři tóny, jenom postavený v té oktávě. Jo.
jako neučit se to hrát rychle, ale mělo by se to hrát, pokud se hraje z basu do vyšších tónů, mělo by se hrát jedním tahem, jo, po samý dolů. Takže tak by se ty arpeggia nějak měly vyhrávat, ale ono, pokud se hrál melodický sola, tak ono se normálně pikujou ty tóny, jo. Takhle se nějak melodie dají hrát. Máme dmy, jo. Jo, teď jsem zahrál do basové struny. A rychle jsem to... Taky dmy, jo? Chtěl jsem to dolů, jo? Konat si to F. Tak jako máme dmy. Se tam většinou nějaký průchozí tón, jeden půltón, který naváže na to druhý arpeggio nebo další akord, jo. Budou se používat ty glizy. Tak nějak se dají ty arpeggia používat, jo. No, když potom se hraje něco v pentatonice. A půjde tam Dčko, Gčko k mi. No. Teď tam půjde to mi. Jo, zahrál jsem tam jeden průchozí tón a hrál jsem jenom to dmy. Máme tam dmy. Že jsem si zahrál nějaký jsem průchozí jenom 3 nebo 4 tóny a všechno jsem vyhrál v arpeggiu, jo. Takže oni ty arpeggio mají nějaký smysl a za druhý mají svoji přirozenou melodii, jo. Jak melodii, tak i harmonii, jo. Jo, takže mají přirozenou melodii a harmonii. A když se potom jo, takže ona ta melodie vychází už z toho akordu, jo. Tam není třeba, já to říkám furt dokola, něco špekulovat v tom solu, protože ty akordy nám nabízí krásné varianty, jo, a variace těch melodií. Jo, není třeba nic tam moc vymýšlet, jo, že já si vzpomínám, že jsem byl mladší nebo mladý, po 12 letech učil jsem se, tak jsem taky v tom viděl
hrozně složitý věci, jo, ale de facto ta kytara je jednoduchá na pochopení, když člověk se to učí tak, jak má. Když se naučí ty základní stupně, si stačí C-durovou. Pak se naučí transponovat tu základní, že ty durový de facto jsou furt stejně posunutý o jeden o dva tóny vejš, že aby to ten zpěvák zaspíval nebo snížil. A když se naučí ty stupnice, naučí si po tom hmatníku, kde, jaký ty tóny jsou, nebo když ten akord veme a ví, co má pod těma prstama, že ten akord de facto má jenom tři tóny, tak ono se to v té hlavě rozsvítí a pak to i na té kytaře odsýpá. Jo? Nemusí tady přemýšlet, jo, co mám tady nebo tak. Ví prostě, že ten akord tam takhle je postavený a tak ho tam může zahrát. Jo? Může ho vybrnkat po jednom, může tam udělat dva, tři průchozí tóny a to solo najednou prostě vyplyne samo, jo? Nebo ta melodie. Jo, všechny melodie jsou postaveny na tom akordu. Jo, to je A mi. E-dur, jo. Jo, to je arpeggio. To Ečka. Jednoduchý jak facka. Aspoň pro mě, myslím si, že v tom není složitý. Jo. Tam je arpeggio, zahrál jsem tam tři průchozí tóny, jinak všechno je to v akordu. Ale když to člověk hraje po jednom tónu, tak ono samozřejmě to ucho pobere jinak, jo, než když se tam mlátí celý akord. Když se zahraje po jednom tónu, jo, hned to zní jinak. Takže jak říkám, nehledat tam zase nějaký zbytečný, složitý věci, je to jednoduchý. A když se učit, tak se učit tak, jak se učit má. To znamená, co ten akord, jaký tóny obsahuje, něco zná o ty durový stupnici, vědět teda těch 7 tónů durových plus oktávový, základní ten mol vždycky v té durové stupnici, jo, i když jsou tam tři, ale většinou se využívá jeden v C duru, se využívá to A mi, ten A mol, jo, tam je přirozený, nejsou tam Bčka ani křížky, protože když bychom v C duru chtěli hrát D mol, no tak D mol už má jedno Bčko, jo, takže ono lepší je vždycky si tu hudbu nějak dekomplikovat a držet se toho standardu. Takže to je asi tak všechno a někdy příště. Ať vám to hraje.